Dámy a pánové, všichni víte, že jsem členem serveru Trospy SMP. Jop, Trospyho serveru. A taky pravděpodobně víte, že jsem byl i starostou tohoto serveru. No, bohužel mi to moc dlouho nevydrželo, jelikož jsem se chtěl stát králem Trospy SMP a tak jsem to i udělal. Bohužel jsem tím započal krutovládu. Naverboval pillagery, ničil věci, zabíjel ostatní členy a nakonec jsem i rozpoutal válku, která trvala 3 dny a skončila mou porážkou. A tak jsem byl za svoje zločiny potrestán vyhoštěním na opuštěný ostrov, kde jsem měl strávit zatím neurčenou dobu, takže třeba i 1000 Minecraftových dní. Ale opravdu jsem je tam strávil a rozmyslel si moje činy, které jsem páchal, a nebo mi někdo pomohl v útěku, třeba takový Syriakary. No, na to se podíváme právě v dnešním videu. Nicméně mám pro vás opět výzvu. Pokud dáme 5000 lajků do 24 hodin, udělám speciální video z Trospy SMP. No a když už budete dávat ten like, přihlašte se i k odběru, protože určitě nechcete, aby vám tohleto video uniklo. No a teď se už konečně můžeme do tohohle videa pustit. Takže je to bezpečný. To je velký ostrov, ale. No jako je sice velký, ale nic tady moc jako není, nemůže se ani pěstovat. Je to nějaký pasti, nevíš náhodou? A pasti, když jsem tady byl, tak tady žádný nebyl, protože víš co, Estrang jako úplně jako asi neuteče. Estrango. Estrango, halo. Trospy, co tady... Jakary? Nazdar. Co tady dělá Jakary, Trospy? Čau Jakary, what? No, Nazdar, jsem tady, hele. Jsme tady, abychom tě zachránili. Přesně tak, jsme tady, abychom tě zachránili. Prosím tě, jsou někde, jakoby, rebelové, nebo už jsou pryč? No nejsou, protože jak Diamond odešel z SMPčka, tak prostě se to nějak tady rozpadlo, už to tady nikdo moc jako nehlídá, takže by měli být někde pryč asi. Takže je to volný, říkáš, OK. A vy jste mě přišli zachránit? Samozřejmě, Strango, jako co jiné bychom tady asi dělali. No. Přesto by se mě nepřišli jenom navštívit, že jo, takhle. Už no, seš tady dlouho jsem slyšel, takže myslím, že potřebuješ trošku vylepší situaci. Strango, vem si tady ty věci z toho shulker boxu. Okay, si to bude hodit na cestu. Až tam i totem, pokud by na nás zautočili. Jo, dobře, dobře. Mám to. Prosím tě, já doufám, že nebude nějaký problém, protože oni se asi dozví, že jsi utekl, takže. Prostě neměli v plánu tě pouštět nebo něco takového, ne? No, Becky něco říkal, ale zatím se jako k ničemu moc jako neměli, prostě nechtěli mě jako zatím ještě pustit a furt tady jsem, takže nevím. Takže je na čase utéct, jo. Ale nebudem se to nějak zdržovat, bych to viděl. Jo, ví, přesně tak. Můžu přijít. Tak jdeme, já vezmu zpátky box a letíme zpátky, rychle. Taky máš Estrangu dost raket? Jo, mám stack, Trospy mi dal. OK, tak Jakary, Estrangu můžeme teda jít asi? Jo, můžeme to, Trospy. Můžeme se, pojďte za mnou. Se těším, ty vole. Dobrý, já se dám totem do druhé ruky, já jsem ready. Jo, a pojďte za mnou. Počkej. Co tady dělají, what? Trospy... Ale ne, jsou tady, já je vidím. To jsou oni? Trospy? Co tady dělá Jakary ještě s tebou, Trospy? No. Co? To je nadlouho, tak ale prostě jako... To je takový speciální host, ale. No, jako ale jdeme zachránit Stringa. Hele, my jsme zrovna šli osvobodit Stringa, jako to už plánujeme třeba 2 týdny. No určitě, Becky, to se teďka vymyslel, aby se to vypadalo špatně. Ne, vážně, že jo, Maty? No je to pravda, Trospy, my jsme fakt přišli osvobodit Hestranga. Hestrang to ví, že jo, Hestrangu, že jsme se domluvili na streamu předvčírem, že tě osvobodíme. A pozor, Creeper! Ježiš. No něco jste říkali, ale od té doby jako jste sem nepřišli, tak... Hestrangu, jako nám se říkal něco jinýho. No já nevím, mě to, jak už jsem tady sám prostě, tak já si asi povídám sem se sebou, nebo... Prostě nevím, mě se to asi nějak jako pomátlo, ale já myslím, že jste mě nechtěli pustit, nebo chtěli, já teďka nevím. Tak to takže je ve finále všechno v pohodě, ne? Teďka, nebo? No jako pokud ho fakt chcete pustit, tak ho nemusíme asi unášet, ne? No Trospy, tak ho nemusíte unášet, ne? Tak ho jdeme pustit normálně, oficiálně, jak se sluší a patří. No tak pokud tam myslíš vážně, Becky, tak to nevím, dá žádný problém, ty. A nebude mít nějaký trest za to, že jsme se pokusili osvobodit, to ne, že jo? Ne, nebude, ale počkej, Maty je soudce, tak musí oficiálně prohlásit, že ho pouštíme, že jo, Maty? Propouštíš ho? Takže Strangu, abych urovnal všechny naše vztahy, tímto tě zproští všech obvinění. Jsi volný. Děkuju, tak čus. Takže dámy a pánové, takhle proběhl můj útěk z opuštěného ostrova po asi 1000 Minecraftových dnech. No, útěk, spíš to bylo propuštění, na kterém bych ale řekl, že nesl velkou zásluhu Syriakary. Protože kdo ví, jak by to bylo, kdyby se tady neukázal, a za tomu ještě jednou děkuju. A taky děkuju samozřejmě i Trospymu za to, že ho na tu záchranou misi vzal a že ji i zorganizoval.
Nicméně je tu ještě jedna dost důležitá věc. A to shrnutí toho, co jsem jako krutovládce na SMP dříve dělal a jestli se můj názor na to změnil, či zůstal stejný. Na ostrově jsem strávil spoustu času a za tu dobu jsem si moje činy dostatečně promýšlel a došel k závěru, že byly špatné. Ano, přiznávám, udělal jsem chybu. Neměl jsem zabíjet rebely, neměl jsem jim brát věci, zavírat je do vězení a tak podobně. A už vůbec jsem jako král neměl dopustit, aby se rozpoutala ta příšerná, dlouhá válka. Bohužel stalo se a já prohrál. Tehdy jsem to u soudu ještě úplně nepřiznal, ale teď říkám, udělal jsem chybu. Rozmyslel jsem si to a jsem opět odhodlán být dobrým sousedem Hestrengem a ne tyranským králem. Každopádně chci poděkovat všem, kteří se mnou ve válce drželi. V něčem jsem měl určitě pravdu a něco rebelové udělali opravdu špatně, ale většinou byla chyba na mé straně. Celá má vláda byla špatná, ale děkuji všem mým příznivcům a chci jim odkázat, aby se už na rebely za moje uvěznění nezlobili. Aby jim nenadávali, protože oni vlastně za nic moc nemůžou. Tudíž rychlé shrnutí. Moje vláda nebyla dobrá a teď si to uvědomuji. Trest, který jsem si odpykal, byl tvrdý, ale zároveň přiměřený mým zločinům. No a nyní se zříkám mého minulého já a budu šířit na Trospy SMP pouze dobro a třeba se jednou opět stanu starostou. Kdo ví, že ano? A nebo třeba založím vlastní náboženství a budu od ostatních vybírat desátky. Možností je spousta, tak dejte odběr, abyste o to nepřišli. A pokud vás zajímá podrobnější a obsáhlejší vyjádření k celému tomu zlému období na Trospy SMP, tak ho naleznete na mém třetím kanále Hestringovy záznamy. Vyjde v neděli 21.11. a bude docela dobrý, tak tam taky dejte odběr, abyste o to taky nepřišli. A teď ještě... Ty Vogotrospy, já jsem tak strašně rád, že už jsem konečně se naspawnu, já ani nevím, jak dlouho jsem byl zavřený na tom ostrově a jak jste mě teďka vysvobodili, tak já jsem prostě strašně rád, prostě jak tady ten spawn vypadá, jak je to tady prostě hezký a prostě zeleň, tyjo, to už jsem neviděl tak tisíc Minecraftových dní, tyjo, Trospy. Hele, co se tady změnilo asi tak jako nejvíc? No ty jasně, já mám taky obrovskou radost, že už jsi konečně zpátky, tyjo, v civilizaci. A jak jsi asi všiml, tak opravili tady radnici. A pojď semka, jako pořád je trošku rozbombardované, ale řekl bych, že vypadá líp než za tvé vlády, Stringo. No, to možná trochu jo, ale tomu se nebudeme vracet, Trospy. No, jako raději ne. A pojď těka za mnou. Tady je taková tajná místnost, kde se skrývá tajný bunkr, takže to pojď za mnou. Tajný bunkr, Trospy. Tajný bunkr. Je z bedroku. Ten bylo hrozně těžký získat, takže pojď sem na ten trapdoor. OK. Hele, Trospy, já se nenechám hele od tebe nachytat, to je past, takže jako hele, nenechám se nachytat, Trospy. Hele, pojďme radši dál. OK, jasně. Já se doufám, že to nepřijdeš, ale no, bohužel. Tak to já můžeme pokračovat. Tady je ve výstavě hotel. Jo, okay. Jako nic moc zajímavého, ještě není hotovej, ale tečka, Stringu, ta nejzajímavější budova na celu, bych řekl, je banka. Je to OČMB, což je oficiální Minecraftí banka, asi to, čo je česká, a nahoře to stráží Sirekary, takže pojď za mnou. Okej, okay, ahoj Jakary, hele, ty Vogo, to je neuvěřitelný, hele, kámo, a jak to tady vypadá hezky, hele, a co je tady to trošku? A tohle je vstup, tam stačí skočit, a tam dole je potom rezorov, jako, chápu. Skočit, Trospy, ne.